Proč jste se rozhodl absolvovat tento kurz motoškoly? No, protože v provozu je to čím dál šílenější, tak jezdím vyblbnout sem. Rozhodl jsem se proto vlastně, abych se dozvěděl, jak jezdit líp a bezpečnějc, no. Motocyklový závodník a instruktor Josef Schiller spolu se svými kolegy zdokonaluje ve svých kurzech všechny věkové kategorie motorkářů. Jeho rady a praktické zkušenosti se pak v provozu mnohdy hodí. Na silnici nikdy nikomu nevěřte, to je první věc. Nevěřte člověku, který vám dává přednost. Nevěřte člověku, že ty bliká, že tam odbočí. A to je zkušenost má a vím, že to kolikrát zachrání život. Nepodceňujte kvalitní oblečení. Buďte pořád oblečený, když je 30 stupňů nad nulou. Jezdit v džínách na motorkách, který mají dneska více jak 100 koní, což mají skoro všechny, je lepší odřít kombinézu, kterou mám na sobě, nebo kůži, kterou mám na sobě, než tu, kterou mám svoji v každém případě. A nikdy si nemyslete, že jste dokonalý jezdec. I když jsem instruktor, jsme tady tři instruktoři, tak do dneška se zdokonalujeme i my sami tím, že jezdíme s těma lidma. Pořád přicházíme na nový věci, které se potom snažíme předávat dál těm lidem. Investice do motoškoly se vyplatí. Mnohdy má totiž cenu života.